Čau lidi. Tak co děláte na Valentína? Já jsem na kolonádě ve Varech s Kubiencem, jsem spoluhráčem a zkusím tady něco natočit, je tady nádherně, takže zkusím, tady koukám na kachny zrovna, takže tady zkusím něco natočit a hodím vám to všechno na YouTube, takže zatím. Valentína pro moji milovanou koupenýho a musím připravit nějakou výzdobu, snad potom bude nějaký video, nebudu toho, když jí to budu předávat, takže jsem zvědavý, jak to dopadne a klidně můžete posílat do komentářů, co jste kupovali vy svým polovičkám. Ukážu výzdobu pro Nikču na Valentína, takže myslím, že jsem odvez kus jako hodně dobrý práce.